My Češi konzumujeme podle odborníků ty nejméně kvalitní potraviny v Evropě. To už jste asi někde slyšeli. Ale proč se nám říká popelnice Evropy? Podle obchodních řetězců si za to můžeme sami. Prý chceme jen to nejlevnější zboží. Prý stačí zajít do obchodu a vybrat si ty kvalitní. Ale můžeme to opravdu poznat? Z obalu se na nás valí názvy přísad, kódy aditiv, nápisy light, klasa a emulgátory, stabilizátory, stopy korýšů. Naštěstí je tu stát, který za nás kvalitu potravin hlídá. Alespoň by to měl hlídat. Má na to předpis. Spousty předpisů. Jenže stát ve skutečnosti nehlídá, jestli potraviny obsahují to, co od nich čekáme. Jestli jsou zdravé a čerstvé, jestli máslo je máslem a maso masem a mléko mlékem. Navíc velkovýrobci žadoní po státu, aby sem tam nějaký ten předpis drobátko poupravil. A tak nedávno například povolil napouštění rybího masa vodou s fosfáty, výrobu majonézy bez vajec a kysané zelí bez vitamínu. To vše v tichosti a bez vašeho vědomí. Co s tím? Dokud bude stát šikanovat drobné zemědělce a chránit velké továrny na potraviny, dokud budeme nakupovat jen v nadnárodním supermarketu, dokud budou na obalech nejasné informace, tak bude nakupování dál jen loterie. Můžeme to ale změnit. Máme přeci svůj hlas.